Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nových 20 faktů. Jsou to 4 roky, co jsem měl zajímavosti na jedničku Ledového království. No a mezi tím se objevil i druhý díl a já jsem na něj zapomněl udělat zajímavosti, no tak si ten rest napravíme dneska. Podíváme se totiž na jednu z nejúspěšnějších animovaných pohádek novodobí historie, a to Ledové království 2. Zároveň pokud se vám líbí moje videa, tak budu moc rád, když hodíte odběr, protože jdeme na 1 000 000 odběratelů, ale teďka jdeme na zajímavosti o Ledovém království. Píseň, se kterou Elsa vstupuje do začarovaného lesa, je ve skandinávském stylu zvaný Kulning. Tenhle ten Kulning se objevil i v prvním díle. Ledové království 2 se odehrává 3 roky po událostech z jedničky. V tomhle tom filmu se objevilo přes 11 vedlejších nových postav, včetně rodičů Elzy a Anny. Aby se režiséři tohohle filmu dokázali víc vžít do tohohle animovaného filmu, tak navštívili Finsko, Norsko a Island. Vodní duch koně Nok je založený na mýtickém stvoření. To lákal smrtelníky na ježdění na jeho hřbetu a v momentě, kdy nebyli hodný, tak je utopil. By the way, tenhle ten kůň trval na animovat grafikům 6 měsíců a jenom na téhle jediný postavě dělalo 6 animátorů z celkových 80. Aby tenhle ten kůň a ježdění na něm vypadaly ve filmu reálně, tak měli animátoři spoustu rozhovorů s různýma jezdcema a trenérama koní. Jenom pro Anu v tomhle filmu bylo vytvořeno 122 druhů oblečení. Většinou, když animátoři vytvoří nějakou postavu, tak ve druhém díle ji beze změn použijou znova, ale v případě Ledového království 2 museli kompletně přepracovat nohy Elzy. Bylo to z toho důvodu, že tady nosila úplně jiný boty. Frozen 2 je vlastně úplně první pokračování o Disney princezně. Když se Olaf ve druhém díle zmíní o Samantě, tak je to vlastně chyba dabéra. Každopádně studio se rozhodlo, že tam tenhle ten přeřek nechá a doanimovalo proto i scénu. Po skončení závěrečných titulků následuje ještě jedna scéna. Oproti prvnímu dílu, který vyhrál 2 Oscary, tak Ledové království 2 nevyhrálo žádnej a bylo pouze na jeden nominovaný. Nominovaná byla totiž ústřední písnička tohohle z toho filmu. Kdybychom brali globální nominace, tak první díl byl nominovaný na 141 cen a 81 jich vyhrál. Druhý díl Ledového království jich vyhrál pouze 18 a nominovaný byl na 107. Na druhou stranu studio si s tím nemuselo tolik lámat hlavu, protože druhý díl byl daleko víc úspěšnější ohledně vydělání. Finančně totiž dvojka překonala jedničku téměř o 4 miliardy korun a náklady na tenhle ten film se zaplatili už za první víkend. Elsa je jediná Disney princezna, která má svoji vlastní národní měnu. V žádném dřívějším Disney filmu jsme nic takového neviděli. Když poprvé vyšel trailer k tomuhle tomu filmu, tak ho za první den zhlídlo skoro 120 milionů lidí a stal se tak nejsledovanějším trailerem na animovaný film vůbec. Jenom proto, aby se vytvořil Elzin hrad, tak bylo potřeba 3/4 všech animátorů, kteří pracovali na tomhle filmu. A i když se jedná o animák, tak na celém filmu dohromady pracovalo 800 lidí. A nakonec tady mám i dobrou zprávu pro fanoušky Ledového království, plánuje se i trojka. Zatím nevíme, kdy bude, ale režisér to potvrdil. Já vám moc děkuji, že jste se podívali na tohleto videjko. Doufám, že se vám líbilo. Pokud tě budu moc rád, když hodíte like. Tady se určitě podívejte na další videjko, nebo se připojte do naší užší komunity, pokud byste mě chtěli podpořit. Máte tam spoustu různých výhod. Zároveň za chvilku to bude rok, co mám členství, takže plánuju něco velkého. Do komentářů mi napište, na jaký animák bych měl 20 faktů udělat příště. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videjka. Ahoj!